Co všechno v dnešním díle uvidíte? Dát to, jak bude silktač. Ale nevíš, co máme? No, ty jo. Nechajme jich tu. Jo, nechte je tam, až bude ten Fortune. Ale chci se pát, kolik jich to je. 6. Ne, 5. 5? Nice. Víš, co se teďka hodilo? Možná ještě někdy bude. No. Fortune. Takhle záš písničku I feel good. Tak je. Čau, tady je Michal. Zekir. Alany. A Kytička a vítáme vás u druhého dílu naší survival série, kazetskýho survivalu. A co dnešní díle budeme dělat? Máme všichni plný inventáře. Stěhovat. Jo, rozhodli jsme se teda po minulém díle, kde jsme tam našli tu... No, to pěkný místečko v těch horách, tak jsme se rozhodli, že se tady z vesnice přestěhujeme tam. Tak jo, a jakým stylem byste tam chtěli bydlet? Co? Tak Spruce a Stonebrick. Jo, tak jo, čili já si poštím stopky, dneska máme pořád úterý, 31. ledna, 4:30 odpoledne. Tak stopky běží, před chvilkou vlastně před 10 minutami jsme dotočili ten minulý díl. No se s ním nebavím. Takovou tak, pěknou hru jsme měli rozehranou, on to zkází. Já? No to nemůžu to hrát. Tak ne asi ty. Jsi mi zebral kytičku. Chceš dát? Ne. A je to úplně daleko, jo? Ne, kecam. Že to v minulým díle, prosím tě, viděli. Tak jo. Ale představ si, že bys to měl hrát ve VR-ku. V čem? VR-ko, virtuální realita. Aha. Minecraft. A ještě když spadneš z také výšky. No, ty krás. Za zvuky bug. Nohy pryč. Chyba v Matrixu. Tak. Chyba v Matrixu, to je World of Tanks, ne? Tam je chyba v Matrixu celá sovětská linie. Víš, jak to mám. No tak se to začne expit, no. A ti se na nějaké expení. Teďka mám tu 29, ty ještě expit nějakou další linii celou. No tak já ho rozexpit nekoliko, nedá. Kolko linii? Jednu, dvě? Německou a sovětskou akorát. No já mám 4. Jo, jaký? No veď ty metka, potom... Já myslím... Národy. Tyhle... Nice, konečně jsme tady. To mám okay. Dvě. Dobre, tak já tu mezi tím položím PC. Já nic nepoložím, já krádám věci od druhy. To je moje? Jo, tady jsi právě umřel. Tak. To je idiot. Takhle to nepoložíš, ještě musíš oblok. Nechcete spíš někdo dát truhly? Já nemám truhly. Taky máš truhly? No, povím tak, že ne. Má je v ruce. Ty vole. Já to jdu zatím tady naplánovat. Takže jídlo. Já. Ty taky, no. Takže tu jedu, hej. Aha. Já bych mohl dát přepalovat čtyři. Jo, tak počkej, tak já dám přepálit tohle. 3 pece potřebuji nechat volný. No tak zatím to dáme sem, no. Jak vysoký to chcete mít? Já nevím. 9. 4-5 bloků? Počkej. No, já to vyřeším. Kam jsou takový blbosti? Asi sem co? Takže to je tohle. Hej, houbičky mne. Co za houbičkama? Čo moje? Nic není tvoje, všechno je naše. Ale houbičky ví nešnupat. Chyba já šnupat houbičky. Jak vysoké to tam je? Jo, hodně. 2, 3, 4, 5, 6,
Ty jsi to se nepočítá, co? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. To není uhlí. Ty vzdělky těžko. 4, 5, 5, 6, 7, 8. Aha. To ti naučí, co? Dělám z sebe hodně Jolanty. Proč to ničíš? Já to dám na druhou stranu, tu bude zeď. No. Jak tam to ničí, nemusíš. Co, tady budou velký parky? A, počkej, hlínu asi chceš, co? Tady není. A, není. Jeden, dva, tři. Ty mi nemám žádnou hlínu. A je, to jsem se bála. Kajíček je. 3, 4, 5, 6, 7. No, vy máte růžu. 8. A to se chce skopat. Zbláznil jste. Tam bude druhé patro. Pojíš. Ty už jsi dvou patrový? No, to jsem neříkal. Jsme tu traja, nebudeme to škárit. Jako co, já si chci v dalším díle dobit end. No. Trojdílná série. Nejdelší série ever? Asi tak. 9. Takže tady dám maso. A pak ještě kurva. Bože, ako si mu to robila? Blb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 l
nevím, tak... Ech, jo, jak to chceš skopat, tohle toho je. Já tam jdu nahoru, já to budu kopat ze zhora. Tak ne úplně, víš jak. Prvně uděláme základ, potom budeme dělat druhé patro. Ok, no tak... Z čeho chcete vlastně mít podlahu? Co mám dělat? Co mám dělat? Nevím, ty třeba udělej tu farmu. Na, nasázej to tam někde. Ok, no. Takže... Tak. No proč mě to tady musel taky zase zničit, je zlej. Víte, Zekir? A to je tam to dát tam na druhou stranu. Víš. Ty jsem zvědavý, jak to tady bude vypadat třeba za měsíc. Co myslíte? Tak, že se budeme asi rozšiřovat. Jo, mega Zekir, kdo vzal ty postele? Jo, já je mám. Tak je prostě tě položí, zase zapadá slunce. Dobré. Ne, už prostě zase vidět. Ale počkej, to chyba šejdru. Si... No, tak v noci, my si nemáme vidět, no. Ne, tam zapadá slunce. Takhle? Oh. Víš někam. Já vedle ní nespojím. On se v noci hrozně vrtí, já vedle ní nespojím. No, no tak, divoko, spej už. Vyšmej tohleto. Na čase. Chce, jak se to pálí. Ale já maso za chvilku bude, budu možná přepálit to poslední. Ty kuřata. Tak já nevím, tak nemám jí třeba těžit stromy nebo něco. Tak dřevo se bude hodit na podlahu. Tak já budu těžit stromy. No, tady to asi všechno vykácíme, ne? Všechny stromy, co tady dostou dolů, ne? No jo, stejně to budeme stázet vedle. Podlahu bychom mohli dát nějakou... Co? Podlahu nějakou, nebo bychom mohli dát to sprus a například bič. Tak běž ho tam přijít. Hej, břízy byly tam tím směrem. No vidím, jo. Kastrovím sekerku. Tam kde jsme našli tu trhlinu. To se dá nakonec ještě ukázal do videa. Počkej, kde to bylo? No, tam tím směrem. Tam. A furt rovně. A ty je šudrkej. Ty tam ne, tam stejně už ten barák nebude. No, já jsem to vybol, bude na zemi. Za kamerou jsme se vidí dohodli, že... Když oni teďka podle toho nestaví, že tady to bude celý prosklený. A... Tak bude, počkej. Dobře, já myslím, ale celý. Od jednoho rohu k druhému rohu. Tak bude, ale tu budou jenom dveře. Opět, no. Jinak tu máš dost skla, ty vogo. Pamatuj, ty vogo. Tolik skla tu mrhat. A bylo by to pěkný.
Tak je by tam mohlo dělat skrýt se drama a měli bychom, my jsme náhle dělali tyhle ty série. Já bych tam dal ještě tvoji postavičku. Tak já myslím, že jsme tam dělali selfie. Je tak. Myslím, že návrh to je dobrý celkem. Co? Co je dobrý návrh? Co? A jako teďkom ten pudoris. Kaš? Mě je to dřevo tady. Ka? No. Pěkný. Jsem zvědavý, co z toho vymyslíš. Budeme používat i sleby na něco? Můžeme třeba tady na zastřešení tohohle. Třeba tady tak na zastřešení toho. Toho kousíčku, co tady je odhalený. Tady to. Můžeme třeba zastřešit to slebama. Víš ne, jak máme u toho nádraží v survivalu ty... Takový to nahoru jdou ty vlnky. Toho nástupiště. A? Tak něco jako bych udělal tady, co ty na to? Lenny. Je něco vyzkouším. Mario. To dřevo jsem ti házel? Teďka? Ne. Ty tak jsem udal to dřevo. Nevím, já ho nemám. Ne. Tak jsem ti ho musel házet teďka. Mám 49 kousků. Tak to asi bude jo. Máš pumpkiny? Tak ver. No veď. Kolik jich tam je? Veď. A kde jsi teďka? Jsi na těch planinách? No je tu, tě, strany. Já jsem fakt zvědavý, jak to tady bude vypadat třeba za měsíc. Když jsem mluvený, jak jsme přetransformovali ten náš svět. Kválně, jestli Zekir neviděl naše díly, tak mu ukážeme holý svět v kreativu. Ne, jestli jsem to viděl. Viděl jsi? No. Všechno? Tak všetko nějak, tak první díl jsem viděl. První díl. Na to, že ale jako jo, jinak, tak vy budete pozeral. Chodit do metru, já ne. Já mám blbé zkušenosti. Ty jo, jednou spadne do lávy a má blbý zkušenosti. Do lávy? Jak jsem s tím šipem? A pak jsme tam umírali furt? No pak jsem umíral hlavně ty. Kdybyste si mě nezabil, tak jsme mohli přežít. Když jsi tam tenkrát nezabil. Co? Ale ticho, buď. Pigment natrafil? Ne. Trefil já se jsem sám vlastním šipem. Jo. A to jsem mířil dolů. A trefil se sám. Prostě... No, ty musíš sprintovat a iba tak rychle střílet z toho úku a smíš trafět. To se používá jako cheat day boost. Ale nesmíš to přehnat, že pak, jsem, pak je na šance, že to zabije. Tak jsem jedného, co mal prostě... O, Lenny. No, chytej. Foodia. Tak mal foodia armor vyenchantovaný, ale díky. On nemal nič, tak se boostoval. O, mal dvě uky, jeden nový čentovat. Ale, my založíme tady ten, taborak. Co? Co jsi chtěl založit? No, že půjdem dolů na úroveň 11. Běžem čmej? No. Tak. Abych to dal tady, jo. Tu? Že tu, ne, tady by se kopalo a udělala by se tady kolem toho budka. Tak. Jestli máš nějaký návrh, jak by ta budka mohla vypadat, tak já ti to klidně vykopu dolů. Já tak jsem... to robte, Gorověř, jako to máme v tom našem let's buildě. Let's build. Robte někde do kopce. Počkej, let's buildu. Máme ty doly, jak máme. Je tohle, ty vole, to nebudu kopat. No ale ne, vykopat iba prostě takovou dírku do toho. Ty. Do skály nějakej. No však on to tady Lenny plánuje do skály. Do toho protějšího no, pohárku, než máme barák. No a potom do iba 1x2. Spát. 1x2, aby jsme tam potom zase dělali schody. Kolik schodů mám tady? 1, 2, tak tam je to rebriky. Lenny, za tebou. 4, jo, 5. 5 schodů. 1, 2, 3, 4, 5. Víš, jak zrovna máme ten let's build, tak jak možná udělat to samý, prostě chodbu,
A pak nějakou, nevím, jak to tam máme velký, pamatuješ, jak máme velký to dolů? A že jsme po stěně udělali schody? Takový točitý, co ty na to? 8. Tak. 2. Budu potřeba světlo. Půjčím si jednu torči. Tak. Na úroveň 67. Tak, jak to chcete mít široký ten vstup? Tak, já vím, 5x4. 5x4, takže 5 do šířky a 4 na výšku, jo? No. A no. Já to budu dělat tady u toho, ať se mi to dobře počítá. A bodaj nohy takto. 5x4? Mhm. 1, 2, 3, 4, 5, takže to je tady pocať. Úplně takhle. Co? Počkej. Takhle. Podívej. Tady takhle. No a prostě budeš kopat dolů. Aha, tak počkej, že teď to je 2. 3, 4, takhle. Já, co to je? A, rupl mě krumpáč. Tak já si udělat nový. Nový 2 nebo 3. Jde to poznat, ne, že to je Branchmine. Co? Jakého dřeva budete chtít toto, tu místnost? Jakou místnost? Podlahu. Program patře. A nevím, tak strus a to, bič. Birč, no, to bych chtěl saplingy. Tak já to vám sběrám. A je těžím. Tak jo, tak řekli něco přinese. Tak už mám 200, skoro 300. Tu baláva, to opravuj stromy. Tady jsme vlastně říkali, že to všechno bude vykácený, takže tady žádný saplinky nebudou. Akorát to vyjde, že to, patro bude na čtvrtý blok nad hlavou a pak bude druhé. Jo? Nice. No, takže akorát 3 bloky, takže to je fajné. A to je jeden krumpáč. Druhý krumpáč, jestli chceš, tak ti se můžu dát pálit nějaký 4. Plus tako. No vlastně, já jsem zabral ty postele, že? Cože jas, No já jsem je zabral, bo jsem tam dával tu zeď, víš. Tak. Tak. No, tak co zakryje, jak to tam jde? Tak, těžím. Tak. A co tam těžíš? Tak, birč. OK. Počkej, tak já to tu zahážu stonem. Tak jak myslíš, no, tak... Čkej. Tak. Proč to jenom 3? Víš to, zakrý chtěl 5. 5? No říkal 5x4. Nebo jaký nevadí, kdybychom to udělali 3x4? No tak skoro těch 5 obecně, co by tam robit něco. Takže, ale nemůžeš představovat. Přemýšlím jakou stranu. 5. Kaj. Tady blok. Co? 1, 2, 3. Tak. Čtyři, ale je to vysoký 4.
Jo, takže ten RAM musím stejně posunout. Tak akorát prodloužíš ten vršek a odkopeš ty, ty co to podpírají. No. Tak, takhle, ještě tady aha. Ten. Aha. Tak a tady, aby nebyla díra, tam hodím stony a to samé tady. Tak jo. Vicky, proč máš muté zase? Čo? Proč máš zase muté? Takhle tak. Nemůžem. A pak tam je takový nepřirozený ticho. No. A nic jenom. Jak to chceš mít taky tu chodbu dlouho v tom Rangemainu? Tak, třeba, tak 10-15 max. Ok, takže na tom 16. že by potom už začínala ta díra dolů? No. Takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, takže ještě nějakých 5. 1, já jsem! 2, 3, víš jak jsem se lek, ty vole? Já jsem debil. Co jsi udělal? Dobré, tak chcete všechno dveře. Kolik jsi jich udělal? 21. Ty vole. Tak to se zjde. Ty já víš, jak jsem se lek. Jako, už 15 dveří jako. Já mám trošku menší nápad. Ok. Budou stěny za dveří. Nebo jaký máš nápad? Se podívej. Dám čas. Kopu. Podívej se jenom za sebe. A kolik ti ještě, ty vole. Co to je? Ty vole, co to je, nechaj vyschám s abortem. Co? Počkej, já už končí sekérka. Ty bože. No ty bože mám. Tak se porti. A já myslel na mě. A to jedno. Když máme to, jednu krávu tam. Co ty na to? To je... Tak aspoň nikdy nevykradně dia. To je ochrana proti zombíkům, co zase? To tak no. Trošku. Trošičku. To je, až by rozdíl, tak ta noc skončí. Jsem se zapomněl... Jsem... Ty vole. A máš to dřeva? Já chci říct, že já mám jednu surový, tak. No já potřebuji to. Ježišmarja. Dobré. A tu ještě jedno. Počkej, tak já jdu stavět podlahu. Tak počkej je noc, tak nevyspíme se. Mám robit železnou motýčku. Co? A co? Diamantovou. Já jim robím kamennou. Tak jdu pojď spát. Už. Tak jo. To mám potom pěsok se mnou připravit. Jo. Sem by to potom chtěl najít zase poušť. Co bychom příštím dělali na průzkum? Co mi na to? Možno. Jseš taky lený pro? Jej, mě to jedno. Víš to, že poušť by se hodila. Tak jo. Tak jo. Tak taky, jde, pojď si říct. Pojď si říct, jestli ti to jako stačí, na délku ta chodba. No. Takže teďka tady budu kopat už tu místnost dolů, jo? Tady takhle, zatím. No, takže tu bude konec chodby a to už bude... Místnost dolů. Dole. Aha. Jdeš pro?
Tak jo. Máš nějaký torče? Těšitka. Díky. A první krumpáč praskl, tak jdu na druhý. Dva. Čtyři, já bych to udělal čtvrcovou tu místnost, ne? Když tady to je pět, tak tady to je jedna, dva, tři, čtyři. Pět. OK. Nice, krásně jsem se trefil. Co teďka děláte? Já tu dávám pumpkiny. Jo? A ty lady? Lady. Lady. Počkej, co se už dělá jako? Ty lady, tomu co zase spadlo, nebo mám te? Aha, on má mu te. Klasika. Já nevím, řekl, že si chceš jít třeba do těch paní, ještě zabít nějaký zvířata, ať máme jídlo. No já jsem to už zabíjel. Kolik toho teďka máme teda? Já jsem tam naházal do trochu, jo. Tak když jak přepálit? To je skvělé, to je to. Tak to to. Kde je to uhlí tady? Jsem zpět. OK, co se dělo? OK. Ale rodina přišla. Aha. Může to tak být? Podívejte ven, zvenku, jak to vypadá. Teď kopu. Čekej. A na tom by bylo sklo, víš jak, dané. Kaš. Jo? Pěkný. No, Zekr pochopil. Goro taky pochopil, ale Goro není na místě. Ale ty nic nechápeš. Já nejsem ty. Ty furt všechno představuješ, co já udělám. No se mi to nalíbí. Ještě to by se hodilo jedno to. A je tady úroveň? To, hlína? 62, tyhle, to je hluboko. Jo, tady, takhle. Ještě to jeden ten stone brick. Pojď to. Jo, hned. Ještě i... Já jsem hledal přepávat další šutry, takže do stone bricky nouze nebude. Tady dodat to, ty dřevo. Jsem tam dal jeden, dva, nebo tři stáky přepávat. Tak. Nicht. Tady. Ty skoro ještě budu. Až to. Tam ještě z tak asi. Aj, aj. Tady je hluboko. No. 30, ty krásu, ještě 20 bloků. Ale tady to bude hodně, hodně krumpáčů. A to na co čo?
Co? Co bys chtěl na dveře, Goro? Jak na dveře? Prostě dva bloky nad dveří, jakože. Nad... Počkej, dva bloky. Jak chceš to? No, jakože dva... široké. Ještě to dvě chyba, jo. Nevím. Ne. Zkus tam něco dát. Něco dát. Něco vymysli. Co by se tam dalo? Tak. Tady. Ještě vlastně tady na začátku chybí. Tady chybí jenom no tu nic nechybí. Tak, jedenáctka. Tyva, to je velmi. Tak je tam dostal bliky. Jo, to tam může být. Káš? No, to je pěkný. Podívej se zvenku. Nice. Ještě tu hej, takhle jsem hrál na čisté vanile. Jak jsem se napojil zpátky, tak jsem to tam měl rozgrifované. Co? Já jí prskl nějakou páč. Tak. Tady. Ježišmarja. Oni? No. Jsem. Okay. Něco pro tebe mám. Máš to tady pod schodama, jo? Tak si to vem, než se tady spavne. Rama? Mosko. Takže to skodám. Na kompotu je to stále 20. Přepadlo ti ještě další, jo? Mhm. Tak jen. Jej to někam. Tak je to to. Tam mají stombrky. Dvě ohledám sem. Když tak tady potom lidi mu vezmi to. No když tak dejte někde do truhly, já mám plno. Tak Goro, už je skoro dole. No a ještě když se páš, kolik toho musím prokopat. Tak já ti teraz pážem pomoc. No, tak si mi prostě těž tak pomůžeš. Mhm. Je tam nespadni. No. Tak, mám tři ironový krumpáče. Já si teraz jdem dokrachtit. A ty chceš, můžu ti dělat dřevo na tyčky? Mám. OK. Já myslím, že okoblstou nebude nouze. Nebude, no. Tady potom ne. A za kterým vezmi si tak to očku, jo? Je tady tma. Mhm. Tak ať máš světlo. Ty dveře tam, ty vago. Máš to samé, jak by si nechtěl vycraftil asi 21 těch enchantů. No. Abo tlačítko na město tyček. No. Ne, jako co se mi těší z toho už. A nebo branky. Tam to také dole už je jedenáctka, jo? Až narazíš. Mhm. Kdybyme to skoro brát, tak... prostě za radom, aby tak to jednou, aby jsme se museli stát bordovat. Iron. Jo, tak ten pár. Tak jo. Ale já spomínám i další šutry. No dovol. Hele, zase je noc. Držovu. Klid, jo. Ty pojď to kopat takto. A chodí rovno za mnou například. Jako okay. Do kolejska. Počkej, já začnu to a ty počkej. Oh. A počkej, pozeraj, že já pojdem tu.
A ty půjdeš ne tento bok, podobno, Okej. jeden. Tak. Bylo. Mám sticky. Rozpeknu palač, teď si teď můžu ti dát, mám ještě další dva. Já mám ještě tři plné. A já mám dva plný ještě. A tady ten už mám na půlce zase. A to jsem tak se jako já... jsem craftil. Já mám dia. Tak ty. Ty jsi vždycky jako soukromník. No dovol. Co? Děláš, jak kdyby to nebyla pravda. Co bych dal na zeď? Zeď. Tak je, čekej. To dát jako zdi. V druhém patře. V druhém patře? Nevím. Co máme na výběr? Plus, cobble, stone brick, birch. Já mám napad možná cesty, už jsem položil ty grany Dior za to. Jedna osmička, ona... No, jak mám v tom mém rničkování a něco podobné. Dobře, že on to neviděl, takže neví. I Diorit, zkusím, jak bude vypadat Diorit. Tak tady je takový ten bílý. Mhm. Jestli chceš ho nejvíc, můžeme nějaký přinést. Tak Diorit sbírejte. Tady ho je. Chci mi to trošku seklo teda server. Taky jsem viděl chvilku na místě. A tady ten grupáč taky za chvilku už odejde. Chápu do toho branch mine odchodit by se mohl. A, už mě prasklo. Že to by trebalo tu chrbu trošku větší. Fuj. Ty vole. To je taková díra, jsem se, že jsem spadl až dolů. Nechtěl bych jako teďka umřít se 17 levelama. No, já mám 25 skoro. Ty vole. Tak bacha na tu díru. Hele, Jozo. Těšíš ho? Pak se dá samozřejmě přepálit. Jaký si potom začít uděláme schody? Já bych mohl jeden návrh, že to by třeba asi širší potom. Toho díru. Jaký? Na ty jedno osmičkové boky. A co s nima? Víc po schody dělat nejdu. No ale... Stěny by som urobil z toho, jako se to volá. Ten taký sivý. A to je... No. Andesit. Tak z toho stěny. Na schody například Stonebrick. A tie okraje by som by sme dali grany a potom dalo by sa na bože diory niekde. Tak čo by sa som môže? Mohol robiť podobne ten branch mine ako v singli. Alebo rovnak. A sa ešte praskol krumpáč. To je proč vlastně zakopil na ty díry, že za chvilku ten kopu zase odkryl. Už mám místo, kde bychom mohli udělat ještě tak enchant, jo? Jo, kde? První nebo ve druhým? Ani, ne, uvidíš. Ani tu, ani tu. Ty ne, zase uvidíš tu odpověď od tebe nesnáším. No ty se taky vlastně že můžeš to slyšíš skoro po každý, když spolu hrajeme, no tak. A tak když něco stavím a on se portne k tobě a jako... Tady nic neřekneš, ty pak se diví. On je hrozně tajemskářský a pak se diví, že si něco postavím, co mu nesedí. Když točíme, tak mi to nevadí. Tak mi to jakože nevadí, ale když netočíme. No a co? Kdo je v tom rozdíl? Velký. Jo, tak pověs. To tady to je taky dobrý, tady ta metoda. Každý v jednom rohu. No. No bak, aby si stačil ačko, či jesko. Jesko ne, to by bylo po stěně. No teraz například, keď si takto. Jak je to vůbec hluboko ještě?
Ach, ještě asi tak 10 bloků. No tak to už se nezabil. To ne, no. Ocela zbrnění muž. Bych nedopadl no. Jako ty. Co? S creeperem. No jim, ale ty jsi viděl teďka za Kirově survival. Možná. Jak ho tam zabil ten creeper. A strašně se tomu divu, protože jako ten creeper mohl zabít a nedoš. Protože neměl na sobě ani brnění. Tak ale mě nechápu, jak se tam za ním spadl. Ty jsi tam za ním nespadl, podle toho videa jsi tam za ním šel. Já jsi ho chtěl zabít, ale... No já jsem tě spadl obou nechtěc. Zastožil ho za... Druhý krumpáč, tak pojď třetí. Nebo vlastně... Jo, třetí je tady to krumpáč. Ty potom jde vlastně ještě ve stěny obkopat, ono tam bude chce nahradit. Nechci stěny nechat takhle, protože jenom je to důl, tak ať to vypadá, že... Jenom bych to mohl zálně to rozsvítil ty stěny. A nebo na stěny dát z toho, jak bude silk touch. No nevíš, co máme? No, hej, nechajme jich tu. Hej jo, nechte je tam, až bude ten fortune. Ale chci se pát, kolik jich to je. 6. Ne, 5. 5? Nice. Víš, co se teďka hodilo? Možná ještě někdy bude. No. Fortune. Taková, znáš písničku I feel good? A, taky jsme dolo. Hej, tak ale to je pěkný, ty jo. Dia. Tak se to bude úspěšný. Menš mají nasi. Asi jo, no. Když při kopání, když při jeho kopání a když Dia. To. Tak, takhle udělám kolem toho bílej rám slávy. Lenny, můžeme se k teleportnout? Jo. A nevyspíme se. A to je trošku osvítím, aha. Dělej, Goro. Ježiš. Je rychle. Jo, Diorit. Jo, hitej. 24. A to je vše. A dám ti tady přepálit zase. Ale taky ještě jsem pojď dát tu žrozo. A i šutry. Pro Lennyho. Jo. To je všechno. Železo to. Tři uhlí. Jo. Kobl. Toho koblu taky už není málo. Co si udělám? Ale já si udělám železnou sekírku. Tady to mě za chvilku praskne. Se robil lopatku a meč žero. Ty, já jsem to vyhodil. Krafták. Tak. Bum, bum, bum. Tak jo. A tam ještě skácí ten jeden strom, to je to vždycky ta sekirka. Jo, to vyjde. Já se chci pojat na houby, co rostou na stromě. Můžete, já už ho totiž kácím, čili moc dlouho to tady nebude. Já ho vidím. No, neviděl jsi ten strom? Ne. Tak chceš tak pojď podívat ven. No. Vidíš, jo, vidím to. Jo. Pěkný, ne? Moc dlouho to nebude, že taky už to ničí. A jedna houba už spadla. Jo, ničí už ukrkejně. Já jsem se pugnul. Čo robíš? Chtěl jsem to zašlápnout a pugnul jsem se do té hlíny. Hej, tady mi se stalo.
Takže... tohle, tohle... Sakirku... Ale něco tě zase přinesu. Chytej. O, to toho bylo tolik. Toho dioritu. Něco jsem tu dal už, něco. Je to. Než jste přišli. Ale budu potřebovat oak zase. Oak? Tak. No. Já nevím, za který skočíme pro oak. Možná. A mohu zajít nějaký kravy, by se běděl, bo skoro tu blíst. Co? No, tak hodilo by se kože a knihovně. Víš? Jo. Tak já nevím, tak počkej, já se ptám, kolik máme natočit, no Zakir. Ale jo, máme 45 minut, čili, já nevím. Lenny, jak to máš ještě asi na dlouho, teďka? Tak to máš ještě teďka asi na dlouho, že bychom to ještě pomaličku ukončili zase ten díl. Máme zase 45 minut. Hrozně ten čas letí. Ale dobře se to rysuje. Pěkný, no. Tak kdy to ukončíme? Takhle třeba předtím, aby byl vidět domek. Počkej, tak já ti urobím zase nahrát. No, můžeš. Zkus, aby tam byl ještě tak ten vodopád. No, to je vidno. Dám si z moje oblíbené sousky, které mám 40 FPS. Tak, i to nahrání stačí. No tak. OK. Máš? Nehaj. Tak jo, nějak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufáme, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte to ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme. No, to jsme dneska zvládli, tak vlastně jsme se přestěhovali, mě tady rozestavěl dům, já jsem tady teďka postavil brečmaj, později mi s tím Zekir pomohlo, tady jsme si založili farmu a krásně se nám to tady rýsuje, co? No. A ne, co myslíš? Jož Maria, také díra. Viděl jsem ty dia? Jaké? Nalevo, na levý stěně jsou. Vidíš je? Do prdele, já spadl. Ty vole. Kam jsi spadl? Nikam. Ty vole, myslíš, že to je to. Ale já vás tam trošku vidět, Matně. Ty vole, ne, ne. Idioti. No, a zase ta u dalšího dílu. Ahoj. Ahoj. Čau. Zakir. Zakir. Co? No Zakir. No čas, že jsi prezal, co čo?